Je to zážitek a je to zábava. Další diváci Nova Cinema zažili své chvíle slávy. Měla jsem udělat nějaký pohyb vařečkou. Zase jsme se u toho zaspáli, nebyl jsem asi 2 litry mlíka. Příští role čeká možná právě na vás. Skvělá atmosféra, nemůžu si vůbec na nic stěžovat. Dotkněte se hvězd a bavte se.